Mně se na ní jezdí hrozně příjemně. Mě to tak překvapilo. Tohle je přesně to, co mě, když jsem byl kluk, řekněme 14, 15, 16 let, něco takového, tak tohle mě chybělo. Vzít to někam na nějakou polňačku, někam na pole, na chalupu, někam za barák. Jednoduchý, obyčejný prostě stroj. Chyběl. Přátelé, já vás zdravím. Tak ano, tohle je ona. Jo, to je ta Suzuko Čezeta. Vy jste ji chtěli vidět, já jsem vám slíbil, že vám o ní natočím video. Ano, tohle je přesně ta motorka, kterou já jsem si koupil. Jenom kvůli vlastně přístrojové desce, nebo kvůli světlu, kvůli tachometru a kvůli zadnímu světlu. Protože je to prostě mix Suzuki a je to mix ČZT. Je to prostě Suzuki s motorem ČZ175. Jo, je to uchylný koupit si motorku jenom kvůli světlu. Nicméně, hele, já si ten motor, já vám to všechno v tom videu řeknu, všechno vám ukážu a hlavně já jsem si říkal, že bych ji mohl dát jednomu z vás. Takže dokoukejte to video celý, my společně projedem, já vám tím motorce něco řeknu a jo, nechte se překvapit. Já vlastně tu motorku, takhle jak ji vidíte, já jsem ji nestavěl, tu motorku já jsem prostě takhle přivez, jo, stavil to někdo, prostě nevím, neznám, je to úplně jedno, tak jenom vám říkám, že já jsem to nestavěl. Já na jednu stranu nejsem jakoby zastánce takovejhle staveb motorky, na druhou stranu se tomu nebráním, prostě hele, jsou lidi, co vemou rám, dají tam jiný motor, pak jsou lidi jako třeba Michal Marek, Michale Čau, frajer, který prostě staví motory do Včka, a neskutečný borec ve 20 letech klobouk dolů. Takže hele, já určitě, je to nic proti ničemu. Každopádně, hele, ten název Suzuko Čezeta, tomu jste dali vy, ten název, takhle vy tu motorku jste pojmenovali. A já jsem vlastně na Hero dával necenzurovanou verzi videa, kdy tu motorku jsem koupil, jak říkám, potřeboval jsem ji jenom kvůli světlům. Ale chci vám říct vlastně jednu věc. Já když tu motorku jsem vlastně rozhejbal, když jsem ji rozhodil, mě bylo prostě líto jenom si z toho vzít ty díly, a jako co s tím, rozumíte, jo? Co s nepojízdnou motorkou. Takže já jsem jí prostě rozhejbal, bylo tam spousta nesmyslných takových uchylských úprav, takže jsem jí alespoň částečně dal dohromady, aby se na ní dalo bezpečně svíst, aby prostě jezdila, protože ano, byla nepojízdná. Na druhou stranu, ta jízda. Já vám to natočím a hele, mě se na ní jezdí hrozně příjemně. Mě to tak překvapilo, protože wow, ono, hele, ono to funguje. Je to rám Suzuki 125, je tam 105,7 čezeťánský motor a ono to s tím krásně funguje. Centrální tlumík vzadu, přední vidlice, krásný odpružení, kotoučová brzda. Hele, ta jízda je na tom hrozně příjemná. A tohle je přesně to, co mě, když jsem byl kluk, řekněme 14, 15, 16 let, něco takového, tak tohle mě chybělo. Mě to hrozně chybělo. V té době člověk lítal na Fichtlovi, na Mustangovi, pak jsem měl Simpsona, dobrý. Ale tohle mě prostě chybělo. Něco takového, nějaký takovýhle lehký, dobře ovladatelný endurko, který už má prostě trošku výkon, že to nemusíte přemlouvat do každého kopce, vzít to někam na nějakou polňačku, někam na pole, na chalupu, někam za barák, tak přesně tohle to je ono. Tohle to je ono, co mě prostě, když jsem byl já kluk, tak mě to extrémně nějaký takovejhle jednoduchý, obyčejný prostě stroj chyběl. No a jak jsem říkal, že bych jí mohl dát nikomu z vás. Hele, jeden člověk jí jako by po mně chtěl, prostě sorry, já úplně to jako nechci nějakým způsobem prodávat. Hele, jako je ta motorka tak nadchlá tohle, že jako asi ne, jo, prodávat to prostě nebudu. Na druhou stranu, když odevřete bazoš, tak podobné stavby, hele, za desítku, tam prostě člověk koupí. Jo, občas se tam něco objeví. Asi tak. Ale ta věc, jo. Že vlastně vy, co mě sledujete už delší dobu, tak víte, že mám Hero účet, která vám mimo jiný i nezveřejněný záběry, třeba právě skoupí motorek, nebo třeba jak rovná motocyklový nádrže, taky tam mám sekci chat poradnu, kde se vám prostě věnuju. Ale já jsem se rozhodl, protože dělal jsem na Hero soutěž o Mustanga, super, dělal jsem na Hero, dostali jste ode mě vlastně naftový kamna, další věci, a to beru jako poděkování fanoušků, jo, to je prostě celý, ale dělal jsem soutěž i o Babetu. Jinak ta Babeta už je konečně předaná, a já jenom musím dostříhat to video, protože on ten výherce, on se trošku jako i styděl, jo, ale jako v pohodě. Takže to uvidíte taky brzo, to video, každopádně. Já jsem se rozhodl, a teď mě fakt dobře poslouchejte, je to důležitý, jo? Prosím, nepřeskakujte to. Já jsem se rozhodl, že jí dám, pokud ti budete chtít, jednomu z vás, z členů mýho Hero účtu.
Ano, ale nebudu o ní dělat vůbec žádnou soutěž, nebudu vlastně nikoho losovat, jo? Já to nechám prostě na vás. Ale to kouzlo je v tom, že já 3. dubna, protože necháme tomu měsíc, já se na ní chci, nebo necelý měsíc, jo? Já se na ní chci ještě teda trošku svíst, vychytat trošku ty mouchy, doladit to, ale 3. dubna já na Hero vydám příspěvek, jenom fotku nebo kratoučký třeba 2-3 vteřinový video, který se bude jmenovat soutěž o motorku. 3. dubna to video vydám přesně ve 20.00. Přesně ve 20.00 3. dubna. A kdo z vás bude v komentářích první, to znamená, kdo napíše jakýkoliv první komentář pod to video na Hero, tak ta motorka je jeho. Nezáleží na tom, jestli tam napíšete ahoj, nebo jestli jenom ťuknete něco do klávesnice, abyste byli rychlí. Třeba tečku, to je jedno, jakýkoliv znak. Tak ten, kdo bude v komentářích první, tak je ta motorka jeho. Jednoduchý jak facka. Hele, mý členství na Hero stojí 140 korun, přepočtu je to nějaký 6 euro. Na jednu stranu 6 euro nebo 140 korun, co za to dneska koupíte, no... 40 housek, jako chápeme se, jo. A nebudu nikoho losovat a chci to nechat na vás. Takže kdo jste členem a nebo o tom uvažujete, 3. dubna přesně ve 20.00 vyjde příspěvek. Vyjde příspěvek na Hero a kdo bude první v komentářích, jakýkoliv první komentář, tu motorku ode mě dostanete. Jo? 3. dubna 20.00. Já nechci nikoho losovat. Nechci prostě, chci to jakoby nechat prostě na vás, aby to bylo ve vašich rukou. Takže kdo budete mít členství 3. dubna, to znamená, když o tom někdo uvažujete, to členství je vždycky jakoby na měsíc, takže když si ho koupíte teď, tak toho 3. dubna automaticky členy budete pod příspěvek na Hero, kde bude soutěž o motorku, tam fakt bude napsáno soutěž o motorku, bude tam vyfocená tato Suzuki Chezeta nebo Suzuki Chiza, jak vy jste ji pojmenovali. Nepíšete tam jakýkoliv komentář, tak ten první komentář tu motorku ode mě dostanete. Je to fakt jednoduchý, jo? A chtěl jsem vám ještě říct, já to video, nebo já přesně ve 20.00 3. dubna kliknu na tlačítko sdílet na tom Hero. Ono to má nějaký zpoždění, jo? Pár vteřin určitě, to video už bude samozřejmě připravený, ale jenom to sdílet bude, dám přesně v 8 večer. Ale jestli ten příspěvek se tam nahraje v 8.01 nebo v 8.02, já už to nedokážu ovlivnit, jo? Ale já přesně ve 20.00 kliknu na tlačítko sdílet. Takže kdo bude ten na Hero první v komentářích, tak ta motorka jeho. Jdeme si společně nastartovat. Já jsem ji chtěl projet, ale ono tak zašlo pršet u nás, jo? To je prostě šílený. Ale tak nějakou jízdu a to natočíme příště. Já ještě musím jakoby malinko doštelovat, vychytat takový ty mouchy, ale ta jízda. Ty vole, wow, mě to prostě, fakt mě to nadchlo. Já myslím asi, že není jakoby v tomhle případě fakt co řešit. Ten motor funguje dobře, je to teda 477 verze s Allmasterem, ale Allmaster je z toho vyndanej, jakoby od předchozího majitele, je zaslepený. Koukám, tady se mi ještě povolil šroub, jo, takovýhle detailíky, jak říkám, musím to vychytat. Motorka má stojánek, já ji mám teda opřenou, jo. Jezdí se mi na ní hrozně hezky. Ono fakt teď zašlo pršet, tož je docela mazec. Takže mi to mrzí, že nenatočím tu jízdu, ale
Jak říkám, já jsem jí chtěl ještě trošičku seštelovat, aby to prostě fungovalo na ní všechno tak, jak fungovat má. A jo, hele, natočíme to prostě příště nějakou jízdu. Už mi prostě není 15 ani 20, abych někde za deště blbnul na motorce. Z toho jsem vyrost. Ale jak říkám, ta jízda na té motorce, to je tak jakoby fakt něco opravdu příjemného. Jak ten podvozek té 125, prostě Japonec, jak je to takhle hezky nastavený celý, fakt je to docela fajn. No, tak jste ji viděli. Vy jste se o to psali, protože název Suzuku Čezeta nebo Suzuku Číza jste ji prostě dali vy, jo? Hele, 3. dubna, kdo ji chcete? 3. dubna, přesně ve 20.00, vyjde na Hero příspěvek. Tahle ta motorka tam bude tam vyfocená, bude tam napsáno soutěž o motorku. Kdo ji chcete a budete v komentářích první, tak je vaše. Převzetí, to jsem vám neřekl, Pardubický kraj, okres Vltavy, kus od Moravský Třebový. A doladíme to potom spolu na Hero v soukromých zprávách. To není fakt problém. No, natočím video z jízdy, protože ji potřebuju ještě trošku seštelovat, ale fakt mě ta jízda hrozně jakoby nadchla, protože on to prostě funguje, hele, ty Japonci, ty podvozky, oni mají prostě dobrý. Uvidíte sami, uvidíme se spolu příště. Mějte se hezky a nezapomeňte, kdo ji chcete, na Hero 3. dubna 20.00, první komentář vyhrává. Mějte se, díky a ahoj.